Zbav se soupeře jako vězný Messi. Klamavý pohyb je základní dovedností, která nesmí chybět ve výbavě žádného fotbalisty. Pokud se naučíš klamavým pohybům, pro každého soupeře se staneš nepředvídatelným. Z klamavého pohybu vychází naprostá většina kliček. Správné provedení není pouze o práci nohou, nýbrž o ideálním sladění celého těla. Na záběrech můžeš sledovat, jak se klamačkami uvolňují světoví fotbalisté. Při nácviku klamačky můžeš začít sériemi na levou i pravou stranu, aby získal maximální počet opakování a naučil se sladit s nohama i vrchní část těla. V další fázi můžeš klamačku procvičit na kamarádovi, který reaguje na tvůj pohyb, ale nesnaží se ti vzít míč. Abys byl v soubojích úspěšný, je důležité správné načasování, které získáš jedině tím, že budeš klamačku neustále zkoušet ve hře. Napiš nám do komentářů, jaká je tvá nejoblíbenější klička.